samozřejmě, že jsme spokojení. Když dáme takhle gol brzo, tak se nám, to je jasný, že se nám bude hrát výborně. V Příbrami bohužel jsme tohle takhle rychle gol dostali my a ten tým to dostane hrozně pod tlak. Myslím si, že nám chyběla ta druhá pojišťovací branka, která by to utkání rozhodla. Takhle ještě Hradec vlastně do konce zápasu měl nějaké šance, ale zaplať pánbu jsem to ubránil. Co standardní situace, rohové kopy, protože brankář Kupy říkal, že jste asi si museli dívat na video a na rozbory, že nechávají volné tyče, tak přetažené centry. Jo, tak trenér vždycky vymýšlí nějaký signály takhle, kde si myslí, že ten tým má slabinu, tak zrovna dneska jsme si pomohli, vyšlo nám to i v hlavě, takže myslím si, že teď je to naše silná stránka. Vlastně napravili jste si, řekněme, to vystoupení Příbrami, hrajete o poháry de facto, tak jaká je ta situace, jaký je ten náboj? Tak do sezóny jsme šli s tím, že se musíme rychle zachránit, aby jsme potom mohli pomýšlet právě na tohle. Zvládli jsme to, tak teď už je to jenom na nás, no. Samozřejmě budem se snažit vyhrát každý zápas. Teď nás čekají soupeři, kteří jsou dole, kteří hrajou o záchranu, budou hrát o všechno, takže určitě nic jednoduchého nás nečeká, ale do každého zápasu jdem s tím, že chcem vyhrát. Díky.